to je ten modrý. Já mám vždycky u rozhodčího a je to modrý klíček. Jasně, 35, jo? No? No nevím, teď jsme začali, jo? To nevadí, ale dej tady. That's my fanku. Oh, so low. Yeah! Vojto, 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 pojďte oba dva Vojtové. A jestli dá gola, tak já na to seru. Ty vole, jak je to moc zlupý. Pojď, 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 Čenda nemůže dát gola. Vidíte toho, ne, přijdu na to a přijdu. Ale to je zastřelný, ty. Ty vole, stejně. Opože, ne. Ale ne, kdyby tohle to udělal. Ale to bylo.